Dneska se podíváme zpátky do minulosti na to, jak před 33 lety vzniknul Game Informer. Čau, já vás vítám u dalšího dílu Rodhubu a dneska pro vás mám spoustu novinek. Dneska tady budeme asi trošičku díl a začneme hned s jednou, kde napíšete opět F do komentáře. Možná ani nevíte, co to je Game Informer, ale po 33 letech přestává fungovat časopis Game Informer. Jeden z posledních herních magazínů, který stále existují. Po 33 letech přestane vycházet jeden z nejpromin... nejprominentnějších a posledních zbývajících videoherních časopisů. Zaměstnanci byli údajně propuštěni. Já úplně nevím, jestli Game Informer někdo v Čechách třeba kupoval, protože tohle je časopis, který prostě v České republice nebyl. Nám se tady stále drží časáky typu score, level, který jsou s námi už taky strašně dlouho a doufám, že nezaniknu. Já mám vždycky hroznou radost, když jednou za čas koupím právě scorečku nebo level. Jsem ale na straně score. Časopis pro nás, ale ne pro ně. Ano. A s Game Informerem jsem nikdy jako neměl zkušenost, protože prostě nebyl dostupný u nás v České republice. Game Informer taky zveřejnili s Bohem, tak si ho pojďme přečíst. Po 33 napínavých letech, kdy jsme vám přinášeli nejnovější zprávy, recence a postřehy ze stále se vyvíjejícího světa her, s těžkým srdcem oznamujeme uzavření Game Informeru. Bylo nám ctí podělit se o tuto neuvěřitelnou cestu s vámi, našimi věrnými čtenáři. Od prvních dnů pixelovaných dobrodružství až po dnešní pohlcující virtuální hříše. I když se naše lisy mohou zastavit, vášeň pro hraní her, kterou jsme společně pěstovali, bude i nadále žít. Děkujeme, že jste součástí našeho velkolepého pátrání a ať vaše vlastní herní dobrodružství nikdy neskončí. Ale zase je to trošičku vázaný na to drama, který se děje prostě ohledně GameSpotu, protože Game Informer padal pod GameStop a GameStop je v obrovské, nebo dřív byl obrovský jako herní obchod, něco jako je u nás třeba X-Zone, ale GameStop už prostě úplně nevydělává a vím, že mají snad problém, že se snad řešilo, že se i zavřou a tak podobně, protože jsou tady digitální hry, lidi moc nekupují ty krabicovky a GameStop prodělával a taky zmínili v té zprávě nebo co řekli zaměstnancům, každé náklady ve společnosti musí být proskoumány pod mikroskopem a veškerý odpad musí být odstraněn. Takže možná ještě se nějaký informace dozvíme ohledně Game Informeru a GameStopu, co tam našli za nějaký skulinky peněžní a tak podobně. V březnu do konce tohle roku Game Informer představil způsob odebírat časopis napřímo protože dřív jste si ten časopis mohli zakoupit jenom jako samostatně, někde třeba v trafice, anebo prostřednictvím předplatného GameStop pro, což není tak dlouho na zpátek březen. Těžké časy propouštění, rušení a zavírání zasáhly tisíce herních vývojářů a také další části, jako jsme my, kteří oslavují hry, napsal šéf redaktor Matt Miller. A pak dodal, nebyli jsme imunní vůči těmto těžkostem. Takže F pro časopis Game Informer. A další zpráva je taková kratší RPGčko od Microsoftu, který se jmenuje Evote, vypadá velmi hezky, moc se mi líbí, ale bohužel je odložený. Mělo být tenhle ten rok v roce 2024, ale teď podle tweetu jsme se dozvěděli, že nějaký hry se trošičku opozdí a opozdil se právě Evote, který vyjde až v roce 2025 a vyjde 18. února. Což jako není za tak dlouho, vyjde to prostě trošičku díl. Prej důvod je z toho, nebo důvod ten, proč tohle to odložili, je to, že prej tenhle rok prostě vychází moc her. A asi by Evote neměl takovou jako, takovej úspěch, protože prostě těch her, který teď vychází, je kámo raketa. Fakt se teď roztrh a furt něco vychází, takže nebo bude vycházet teprve. Takže bohužel, pokud jste se těšili na tohleto Evout RPG, který vypadá moc hezky, tak si musíte počkat ještě na příští rok, ale to není tak hrozný. Napojíme se taky na další hry a THQ mělo vlastní prezentaci. Jako vždycky v červnu byla E3 nebo v červenci, tak teď THQ představilo nějaký jejich nový hry a ukázali nám nové trailery. a vyberu dvě, které mě nejvíc zaujaly. Samozřejmě bylo tam toho víc, ale nejvíc samozřejmě nás v Čechách zajímá remake Gotiku. Tak dočkali jsme se na nový trailer, kde můžeme vidět nějaký nový zábery toho, jak ta hra funguje, simulace živoucího světa, objevování, příběh, souboje, každý člověk a zvíře má vlastní denní cyklus, což má navodit Pocit, že ten svět opravdu žije, v kterém ten hráč běhá a plní ty úkoly. Na průběh příběhu bude mít vliv i vaše rozhodnutí, a souboje z ukázky vypadají docela. Kosterbatě, ale samozřejmě nemůžeme úplně soudit kvalitu. Co jsme se ale bohužel v tom traileru stále nedozvěděli je, kdy Gothic Remake vyjde. Já doufám, že Gothic Remake bude hratelný na Gamescomu, pokud tam hratelný bude, tak se ho stoprocentně chci vyzkoušet a chci přinést nějaký dojmy, nebo aspoň jestli mi dovolí natočit nějaký záběr na tom Gamescomu z toho Gothic Remakeu. Tak rád bych něco natočil, ale nic neslibuju, protože nevím, kámo, jestli tam bude hratelný nebo nebude, nebude. Ale věřím tomu, že by tam teoreticky mohl být. Možná by s Gamescomem mohli dropnout nový trailer, kde už třeba bude datum vydání, nebo aspoň zprávu, kdy ten Gothic remake má teda vít, protože už to trvá docela dlouho, už bych si to zahrál. <laughs> Co si budeme povídat? THQ ale taky oznámilo Titan Quest 2. Kámo, to je RPGčko, který jsem snad měl doma i v krabicovce, v té tlustej verzi. Ještě tak byly ty pořádné krabičky videoher. Tak Titan Quest byla Diablovka, výborná a teď oznámili druhý díl. Druhý díl vypadá velmi dobře a oproti Diablu je hodně barevný. V se nám taky ukázali nějaký schopnosti, který váš hrdina má a tyhle ty specialitky, tyhle ty speciální schopnosti si budete moct upravovat podle svýho, aby to sedělo vašemu hernímu stylu. A vypadá to, že těch variací bude hodně ale zase opět nebylo oznámený datum vydání. Takže úplně nevíme, kdy teda ten Titan Quest 2 bude, což je opět škoda. Valorant už oficiálně vyšel na konzole. Už probíhala beta verze nebo taková closed beta, do které jste se prakticky mohli dostat velmi rychle na Xboxu Series SX a na PlayStation 5. Takže pokud máte rádi Valorant, můžete si ho teď zahrát i na konzoli. Já jsem osobně jsem se dostal do té closed bety, ale bohužel jsem si propojil špatný riotí účet s PlayStationem, takže jsem si napojil účet, na kterým nehraju. Kontaktoval jsem support, všechno proběhlo velmi rychle. Musím říct, že Riotí support je fakt jako velmi akční a hrozně rychle mi pomohli. Týpek mi odpověděl asi po třech dnech, já jsem mu odpověděl zpátky ještě s nějakými informacema a za deset minut mi odpověděl, odlinknul jsem ti účet, můžeš si ho nastavit zpátky. Tak konečně jsem si propolil ten správný. Ale můžete si teď zahrát Valorant i na konzoli. Samozřejmě je tam rozdíl v tom, že ten Valorant na konzoli má speciální svoje servery, takže si nemůžete zahrát s vašema kámošema, který hrajou na kompu, což dává smysl, což je super. Ale Přesune se vám tam veškerý obsah, který máte na počítači, když si spárujete ten váš účet a potřebujete riotí účet k tomu, abyste ten Valorant mohli hrát. A pokud už ho hrajete na počítači, všechno, jaký máte skiny a tak podobně, budete mít i na té konzoli, což je určitě fajn. Já jsem osobně zkoušel jenom tutoriál, musím říct, že z to hraje hezky. Hra teda nemá žádný nastavení grafiky, který byste si mohli prioritizovat, jestli chcete výkon nebo grafiku, což zase je to online FPS -ko kompetitivní, takže chápu, aby někdo nehrál Hrál na 30 FPS, -kách, někdo hrál na 60, někdo na 120, tak je tam prostě jedno nastavení a to je všechno, co v té hře můžete nastavit. Ale Valorant je dostupný na konzoli, dejte mi vidět, jestli jste ho zkoušeli. A pokud jste byli v Closed Betě, tak jste dostali i nějakou speciální, nějaký speciální item, myslím, že to byl takový přívěšek na zbrani, si se nepletu, ale tady máte v obrázek toho, co jste dostali v Closed Betě. Open AI konečně spouští ten jejich Advanced Voice, ten hlas který nás všechny posadil na prdel. Zatím se teda spouští ve vlnách, já osobně ho ještě nemám, takže já čekám, až ho budu mít dostupný, abych vám mohl na něj natočit video, ale už by se postupně měl e, zveřejňovat uživatelům, který si platí chat GPT+. Takže pokud si to platíte, běžte se podívat do chat GPT aplikace a už možná máte ten nový hlasový model, který je absolutně jako úžasný. Jo? A funguje samozřejmě i v češtině. Co zase se tady na to bojí? Bohužel nemáme ten hlas, který zněl jako Scarlett Johnson kvůli tomu, co se hrotilo před několika měsíci, takže tam máte jenom čtyři hlasy. Jupiter. Myslím, že tam máte jednu týpku a tři chlapy, jestli se nepletu. Jo, ale možná jsou tam dvě ženský, dva chlapy. Nejsem si teď úplně jistý. Ale není tam ta Scarlett Johnson, která zněla ze všech nejvíce realisticky z těch hlasů. Jo, ale i ty ostatní zní docela v pohodě. Až tuhle tu funkci dostanu, tak vám chci přinést celý video ohledně tohohle nového jazykového nebo hlasového modelu. Ale zatím stále čekám. Furdo nemám. Ono, kdybyste ho dostali, tak vám vyjde zpráva, hele, můžeš si vyzkoušet nový hlasový model. Já ho stále nemám, takže bohužel. A co teď droplo na Netflixu? Teď, je, hele, jestli máte rádi Godzilla, tak teď zpestřete, protože na Netflixu se objevila samozřejmě Godzilla Minus One, což je za mě asi nejlepší Godzilla, která prostě kdy byla natočena. Fakt je to absolutní bomba a rozhodně doporučuji. Je to fakt úžasný. A teď tam dropla i speciální verze, která je v černobílej barvě, kámo. Ještě jsem ji teda osobně neviděl, ale už je na Netflixu dostupná. Co jsem pochopil, jmenuje se Godzilla Minus One Minus Color. Jo? Bez barvy, minus jedna. Let's go. Je to na Netflixu. Pokud máte rádi tyhle ty Monsterverse filmy, kde jsou obrovský monstra, tak tenhle ten film se fakt brutálně poved. Byl jsem na něm i v kině. V Čechách ho dávalo snad jenom Cinema City, protože je to prostě japonské filmy, jestli se nepletu a úplně tady jako nebyl nějak jako dostupný extra, ale je teď konce na Netflixu, takže rozhodně doporučuji, je to fakt dobrý. A poprosím další Fko, Twitterový klient na Mac už nefunguje, protože s tím nebo možná to ani nevíte, ale Twitter měl svůj vlastní klient na Mac, kde jste si mohli stáhnout apku a používat i Twitter skrz tu apku. Ale s tím, jak to koupil Elon Musk, který brandoval to na X, což samozřejmě pro nás je to furt Twitter, není to kámo X. Od té doby ta Twitter apka na Macu byla prostě prakticky mrtvá, zabugovaná, nefungovala tak dobře a tak podobně. Co teď konc Twitter místo toho udělal a váže se s tím jeden velký bizar, tak je to, že na Macu je teď konc dostupná, nebo musíte si upgradeovat na aplikaci, která je prostě jenom převedená z iPadu. Ale co se děje lidem, kteří si tohle nainstalovali a používají tu apku, tak pokud si stahnete na Mac tu iPadovou verzi, tak vlastně e, ta apka si myslí, že máte jailbreakovaný zařízení a zablokuje vám účet. Tohle se stalo několika lidem, což je absolutní kámo bizar, že to ani nevyzkoušeli, jestli to teda funguje nebo ne. Možná už je to v tuhle chvíli opravený, ale dával bych na to pozor a čeknul bych si na internetu, jestli už je to teda safe nebo není, protože tohle je fakt kámo bizar, že ti dropnou aplikaci, která ti vlastně ve výsledku zablokuje účet. VTF bráško. A co nás čeká taky od Netflixu, tak konečně jsme se dozvěděli, že Squid Game Season 2 dorazí 26. prosince. Kámo, konečně. A finální season, finální série bude někdy v roce 2025, takže už nám oznámili takhle dvě série dopředu. Miluju to, skvělý, hodně se na to těším, podle mě to bude mít kámo třeba jako třikrát, dvakrát větší rozpočet než první série a myslím si, že to bude fakt bomba, ale uvidíme, necháme se překvapit. Já doufám, že na Gamescomu zase bude postavený Squid Game, protože minulý rok, co jsem tam byl, hele, já už teď konc mluvím o Gamescomu, protože je za dva týdny, jo, za dva týdny tam jedem a přinesu vám samozřejmě nějaký video nebo videa a tak podobně, jo, nějaký fotky, storička a všechno. Jestli tam tohle bude, tak to určitě čekejte. Tvůrci nám taky přinesli tenhle ten obrázek, kde vlastně řekli, kdy to bude dostupný a představili nám teda season 2 a season 3. Uděláme, co bude v našich silách, abychom vám zajistili další vzrušující jídlu. Jízdu. Co jsem to řekl? Později v tomhle roce taky Netflix plánuje vydat ještě Squid Game, který, což má být hra pro více hráčů. Tak uvidíme, co to přesně bude. No a samozřejmě nebyl by to videoherní svět, aby jsme tady neměli nějakou novinku ohledně nějakého studia, který propouští zaměstnance. A bohužel, teď je to Bungie, který propustil, propustilo 220 zaměstnanců a přesouvá další zaměstnance do PlayStationu, aby pracovali na nějakých PlayStationových hrách kámo, takže zase F220 lidí. To je docela velký. CEO Bungie to oznámil na webu studia, přičemž jako důvod snižování počtu zaměstnanců uvádí rostoucí náklady na vývoj a ekonomické podmínky. Což je věta, kterou prostě, která se stala běžná za poslední dva roky. Para se napsal, že propouští 220 zaměstnanců, což představuje 17% pracovní síly studia. Taky napsal, že Banží pracuje na integraci dalších 155 zaměstnanců do jiných oddělení v rámci Sony Interactive Entertainment. Tato čísla v kombinaci se 100 lidmi propuštěnými v říjnu loňského roku znamenají, že Banží ztratila za posledních 12 měsíců zhruba 40% Celkové pracovní síly, což kámo je brutální, teda. Tohle poslední oznámení o propouštění bylo doprovázeno zprávou, že zaměstnanci Bungie pracují na nové hře. Oni nedělají na DLCčku do Destiny, ty vole. Spolupracujeme s vedením PlayStation Studios na vytvoření jednoho z našich inkubačních projektů akční hry odehrávající se ve zcela novém vědecko-fantastickém vesmíru. Na vytvoření nového studia v rámci PlayStation Studios, které bude pokračovat ve slíbeném vývoji, napsal Parsons. Byli jsme přehnaně ambiciozní, následně byly překročeny naše finanční bezpečnostní rozpětí a začali jsme se pohybo pohybovat v červených číslech. Takže taková klasika jako u všech ostatních studií. Takže F. F Studio Bungie přišlo o no, prakticky 40% lidí ve výsledku. A kdo představil nový telefon, tak Nothing představili telefon Nothing Phone 2A+. Což je víc lesklej telefon, rychlejší, a taky trošičku dražší. Vlastně tenhle ten telefon upgradeuje jejich Nothing Phone 2A, který vyšel před čtyřma měsícema a zdražuje ho CCA asi o 1500 korun. Ale taky nabízí nějaký zajímavý věci. Má mít stejnou 6,7 palcovou OLEDovou obrazovku, samozřejmě s tím stejným blikajícím Glyph interfejsem ze má mít 5000 hodinovou baterku a NFCčko, což byla asi největší kritika toho nejlevnějšího telefonu od toho CMF, což je ten jejich telefon, který stál asi 199 dolarů, což je fakt jako super cena za telefon, ale neměl NFC. Což je fakt škoda, když dneska každý platí telefonem. Taky se termín plus většinou k telefonům dává, když jsou ty telefony větší, ale tenhle ten Phone 2A plus není větší. Je stejný velikostně. Největší upgrade, který v tomhle tom telefonu je, tak je nový procesor, což je Mediatek Dimensity 7350 Pro 5G, který je teď konc exkluzivní pro tenhle ten telefon od Nothing. A pre je o 10% rychlejší než v telefonu Phone 2A a jeho grafická karta GPU je zase o 30% rychlejší. A designově je ten telefon fakt hezký. Nabízí takový jako černý, updateovaný finish a potom novej šedej, který vypadá jako takový, to, takový ten opracovaný kov. Moc hezký. Bude se prodávat za 399 dolarů, má mít 12 GB ramek a 256 GB místa. Tak je tam malinký zlepšení přední kamery, která z 32 megapixelů skočí až na 50, takže selfiečka budete mít mnohem, mnohem lepší. A taky tam upravili algoritmus pro portrétové fotky, který dokážou lépe detekovat oči a vlasy. A zlepšilo se i nabíjení, který se z 45 W zvedlo na... 50 W. Drátový. Bezdrátový stále na tomhle telefonu není. Pokud jste si chtěli vyzkoušet ty Google Search. Google to Circle Search, ty věci, které, že prostě zakrouškujete nějakou věc ve vašem telefonu a můžete něco vyhledávat na Google, tak Google tuhle tu věc přidává do Chromu na počítačích. V nové verzi Chrome 128 Beta vám teď konc umožňují využívat nebo vyhledávat pomocí Google Lens, což je vlastně velmi podobný jako Circle to Search, je to vlastně úplně to samé. Takže teď si nově budete v prohlížeči přímo jakoby zvolit čtvereček, co chcete vygooglit. Takže si můžete na jakýmkoliv obrázku na jakýkoliv webovce vyhledat to, co přesně vidíte a označit to prostě malinkým čtverečkem. Což je super, že to bude dostupný i takhle na počítačích. Velmi ocenil, ale bohužel nepoužívám Chrome. V minulém týdnu se taky stal velký bizár, protože na Twitteru se objevilo oznámení, že tvůrce Skibidy Toilet žaloval týpka, který vytvořil Gerysmod, že používají jejich asety. Který týpek, který vytvořil Skibidy Toilet, vzal z hry Half-Life na kterým bylo postavený Gary Smoot. Takže vlastně někdo, kdo tohle copyright claim nul, tak nemá vůbec právo k těm modelům, které jsou využitý ve Skibidi Toilet. Kámo, je to hrozně divná věc. Vyjadřil se k tomu potom i Dafak Boom, což je týpek, který vytvořil právě Skibidy Toilet, že žádnou takovouhle DMCA věc neposlal, že neposlal žádný copyright strike, že to neudělal von. A co se pak dostalo na povrch, tak je to, že za to může firma, která řeší tyhle ty věci pro Michael Bay, nebo pro to filmový studio, který má vytvořit Skibidi Toilet a má to režírovat Michael Bay kámo, co se sakra děje v tomhle světě. Vůbec nechápu, je to úplný bizar. Jo? A ty právníci jsou tak hloupí, že jim ani nedojde, že ty věci, které v Skybury to jsou použitý, ani nevlastní ten týpek. Da fuck boom, to jsou modely, které jsou z Half-Life. Kámo, reálně tam lítá hlava g v hajzlu. Což jsou modely, které jsou v Half-Life. Takže i kdyby tohle nějak prošlo k soudu a řešilo se to nějak dál, tak podle mě narazí. Jo? Ta firma nebo já nevím, je to hrozně divný. Jo, hrozně divná zpráva, nechci o ní už víc mluvit, protože tady nechci řešit z kibidy toilet, kámo, prostě, co to, co to kurva je. A co už je taky dostupný, je dostupná nová beta iOS.1 pro developery, která už nabízí právě Apple inteligenci. Bohužel to ale neobejdete kámo, nebo jestli to obejdete, tak jste machři, ale je to fakt složitý to obejít. Apple inteligence, jak jsem říkal, nebude dostupná v Evropské unii a už teď je beta, kde už si ji můžete na iPhoneu vyzkoušet, ale v Evropské unii prostě nejde pustit. Kdybyste to chtěli obejít, tak nejlepší způsob je si prostě udělat výlet do Ameriky. To je fakt jediný způsob, jak tohle obejít. Apple to kontroluje, Jaký máte region Firefoonu, jaký máte Apple ID, kontroluji, jakým anténám jste připojený, kontroluji, Wi-Fi síť, kontroluji, všechno. Fakt je to složitý obejt, anebo to skoro ani nejde. Kde to je docela jednoduchý obejt, je mimo EU, kde to třeba jako nepustili. Tak tam je to velmi jednoduchý obejt. Ale prostě v Evropské unii jste fakt vázaný na to, kde se přesně nacházíte. Je to fakt, kam, já jsem to prohledával na Redditu, nejde, to, nenašel jsem způsob, jak to obejít. Je to fakt průser. Ale tahle ta beta, pokud jste v Americe, nebo mimo, mimo EU, tak si můžete vyzkoušet a už je to dostupné na iPhoneu, iPadu a Macu. A je to na těch nejvíc raných developer verzích. A lidi už tu Apple inteligenci testují. Prej zatím není úplně tak jako lepší, jo, jsou tam jako lepší věci, ale furt dělá nějaký chyby, které dělala předtím. Ale už jí můžete říct víc věcí najednou. Třeba zapni mi světla ve studiu a tohle jedno světlo nastav na tuhle barvu a ještě mi k tomu zapni větrák. Jo, tak už vám bude rozumět v tomhle všem. Nebo třeba, když řeknete, že jako napsat někomu zprávu, to umí Siri, ale takový víc jako složitější věci, že třeba otevři tenhle ten e mail, skopíruj z toho text a posli ho, pošli ho třeba, kámo, Milanovi. Jo, třeba. Jo, takže tohle jako umí. Už. Ale bohužel si to v Evropě ještě nevyzkoušíme. Budeme si muset počkat. Apple se k tomu taky vyjádřil, že chtějí tu Apple, Apple inteligenci dostat k nám do Evropy pro evropský uživatele co nejdřív, ale prostě ještě to asi chvilku potrvá, protože nejsou ready na ty nový pravidla nebo ty DSA a DMA, který tady máme v Evropské unii zavedený, takže prostě ještě to není ready, ale chtějí, aby to tady bylo co nejdřív, tak Uvidíme, jestli to ještě bude tenhle rok, aspoň v nějaké testovací fázi, nebo to fakt bude až ten příští rok, bo kterým se jako spekuluje. A mobilní aplikace Twitche dostává velkou aktualizaci, která strká prakticky TikTok do popředí. Jo? Takže Twitch apka se teď schová víc jako TikTok. Společnost začala testovat aktualizaci začátkem tohoto roku a v průběhu tohoto týdne bude nová aplikace spuštěna všem uživatelům na Androidu a iOS. Velkou změnou je, že se nová aplikace odevře na zdroji obsahu, který by se vám mohl líbit. A je to karta domovská stránka na místo toho, kde se otvídal doteď, což je sledování. Změna následuje po mnoha krocích v tomto směru od Twitche. Společnost oznámila počáteční experiment s objevovacím zdrojem. Takže prostě otevřete apku a prakticky se vám otevře jako TikTok. Ve výsledku. Kámo, nevím, ale je to tak. Nová aplikace má také kartu Procházet, kartu Aktivita pro Zobrazení, Oznámení, kartu Profilu a tlačítko Plus, na které můžete klepnout pro přístup k funkcím, jako je spuštění živého přenosu. Pokud chcete vidět, co se děje od streamerů, které sledujete, můžete klepnout na kanál sledování v levém horním rohu. A tady jste měli video, jak ta aplikace CCA teď vypadá. Takže to je fakt jako herní TikTok ve výsledku. A Twitch je stále nevýdělečná firma. Jo? Amazon ji koupil v roce 2014 a doteď je Twitch nevýdělečný. Nevydělal Amazonu nic. Stále ty čísla jsou v mínusech, což je bizár, kámo. Já nevím, jak dlouho tady s náma ještě Twitch bude, ale nevypadá to s ním úplně dobře. Uvidíme, když se změní to jejich streamování, protože oni teď upravují ten encoding, že ty streamy nebude enkodovat ten server, ale budete je enkodovat u sebe v počítači. Takže vlastně pro ně to znamená, že ušetří strašný peníze na provozech nějakých serverů, který právě enkodují tohleto video, takže ten encoding dává jako na nás, na streamery. Ale nevím, jestli... Myslím si, že furbou v mínusu. Jo? Pro Amazon je Twitch prostě fakt jenom jako minusová nebo ztrátová firma. Uvidíme, jak tohle bude do budoucna, jestli mu to nevadí, nebo prostě Twitch v budoucnu zařízne. To je zatím otázka. A tohle je všechno pro tenhle ten roadhub. Dneska, dneska, bych řekl, že docela dlouhý, ale nabitej informacema. Tak mi dejte vědět, jaká zpráva se vám líbila nejvíc a co vás nejvíc potěšilo nebo co vás nejvíc naštvalo. My se samozřejmě uvidíme příští pondělí u dalšího roadhubu, takže tady dej odběr na tomhle kanále a ti neuniknou žádný moje videa. A pokud chceš podpořit moji tvorbu, můžeš se připojit na moje Forenders, kde najdeš odkaz dole v popisu videa nebo forenders.cz lomeno my se uvidíme příště a zatím čigo. Uch. zařadit i deepfake celebrit, ale můžete zde generovat opravdu cokoliv. Nově také stránka umí generovat i animované obrázky. A to jsem ještě u jiné služby neviděl. Výsledek obrázků můžete posoudit sami. Někdy to vypadá opravdu věrohodně a realisticky. Kresby nebo anime styl někdy opravdu vypadá jako od skutečného umělce.